Letiště Václava Havla. Jedno z největších letišť v České republice, kam každoročně zamíří několik milionů turistů za poznáním matičky Prahy, jednoho z nejkrásnějších měst v Evropě. Je tedy smutné, že jedinou spojnicí mezi letištěm a metropolí je autobus, který vás doveze na stanici metra. Proto vzniklo mnoho plánů nové kapacitnější varianty pro tuto přepravu. Návrhy padly na tramvaj, metro, vlak a trolejbusy. Tramvaj však byla cestou svržena jako první kvůli dlouhé cestovní době do centra, dokonce delší než za pomoci autobusů. Nasledovalo metro, a to kvůli prodloužení trasy A do Motola, což by opět přineslo zbytečné náklady, pokud by se chtělo prodlužovat dál na letiště. Zůstal tak jen vlak a trolejbus. Kvůli dlouhé stavební době nové rychlodráhy, která se zamýšlí už od 90. let minulého století, je tak nutné zajistit alternativu, neboť příliv turistů se každým rokem zvyšuje a je tak potřeba posílit dopravu turistů do centra. Proto se rozhodlo o zrušení linky 119 a její náhradě tříčlánkovými parciálními trolejbusy, které budou jezdit z Veleslavinského nádraží. Trasa bude vést z nádraží Veleslavín po Rušné Evropské ulici až sem na terminál 3. V tomto úseku trolejbusy budou pod trolejemi a zároveň budou dobíjet i své baterie. Po obětí kruhového objezdu by trolejbusy už měly jet bez trolejí a po účelové cestě jet až k parkovacímu domu D, který se nachází u zastávky u hangáru. Poté by začal jednosměrný úsek vedoucí k terminálu 1 a 2 až na konečnou letiště. Nebo přes zastávku Schengenská zpět na zastávku u hangáru. Tato trať je aktuálně nejblíže ke své realizaci, neboť už momentálně probíhá výběrové řízení na nové vysokokapacitní trolejbusy. Po jeho dokončení můžeme očekávat novou trať v roce 2023. Tohle je všechno pro dnešní video, doufám, že jste si ho užili. Pokud jo, nezapomeňte nás sledovat na našich sociálních sítích a u dalšího videa. Ahoj!